Uvažovali jsme teď o sdílení nebo řízení, o sdílení informací. A teď jako vlezeme do té, se vrátíme zpátky do organizování organizačních struktur. Tam jako kdyby, aby tam bude to dobře vidět, jak to je spolu takhle propletený. Tak, jo. Tak musíme to nejdříve jako kdyby pojmout, jako co to ta organizační struktura je a jak ji lze poskládat, co, na co se koukat, na co zohlednit. A pak to ještě propojíme s těma informacemi ještě víc. No. Ještě, to mě proměnilo, ještě napadla mě jedna taková otázka. U těch věšáků, jo, že na začátku jste říkali, že většina z vás ho ten věšák někde tam jako nějak má. A že jo, to jsme říkali, a oni, když to vymýšleli, tak si mysleli, že ty informace budou běhat po těch čárách, jo, v těch věšákách. Jaká je vaše zkušenost teda? Jak moc to tam běhá? Po těch čárách. Po těch čárách. Co? A běhá? A běhá to po těch čárách. Dále si nevěděte, to jsou ani různosti, že to byli. Aha. No. Někde už. A běhá to po těch čárách? A opravdu to běhá po těch čárách? Někde jo. Myslím, že to běhá po druhém. Takže to ještě jako pěkný. No. Kultura je vesměs mocnější než struktura. Než struktura, jo? To znamená, ty lidi, když kulturně pochopí, že spolupracovat musí, tak nebudou chodit po těch čárách. Hmm. A to tak velmi často bývá. Oni nechodí, ten selský rozum je k tomu dovede, který o to jde, o ten cíl. Jo? A začnou to obcházet ve velkým. Já si dokonce myslím, že taková organizace pravděpodobně neexistuje, kde by to fakt chodilo výhradně po těch čarách, kde by lidi si neřekli to nejdůležitější, když si zrovna vařej kafe. No. Slyšel jsem, že tam jako u nás samozřejmě náleží to nějaká taková účinnost, nebo nějaký úkol, ale když jsem třeba měl pohled, že lidi samozřejmě komunikovali napříč, a to bylo za spamování, jako by se jasně. No, když se nikdo nesnaží v tomhletom udělat nějaký řád, tak to potom končí opravdu chaosem. Jo, neboli to pak není informační systém. Tam ano. Prostě informace běhají jak koho kde napadne a není zřejmé, jaké jsou prvky toho systému, které informace kde sdílet. No. Jasně, ale to, ono se to stává téměř zákonitě. Jo? Blbý na tom je, že potom ten nástroj struktury de facto úplně totálně vám vypadne z rukou. Takže to už je fakt jenom nějaký papír, dělá se to jinak, ty lidi jsou naštvaný, že to nějak je napsaný a dělá se to jinak. Jo, pak někteří si to vemou tu strukturu jako kladivo, když potřebují prosadit svou vlastní. Jo. A stejně to tak nedělají nakonec. Takže to jako kdyby přestává být jako funkční nástroj managementu. A přitom to je hodně mocný nástroj, protože... Můžu teda? Protože... Ono vlastně, o čem se teď budeme bavit, je organizační uspořádání a koordinace v organizacích, ve firmách. My se tomu trošku jako kdyby ty organizační struktury, jako slovu, do velké míry asi vyhýbáme, nebo se snažíme ho používat méně, tak to povedme, nevyhýbáme. A ten důvod je právě ten, že když téměř komukoliv řekne to nějaký struktura, první, co mu v té hlavě vyběhne, je ten věšák. Jo, prostě to mám tak zabetlovali v té hlavě, že věšák. Takže tomu říkáme organizační uspořádání a koordinace, právě kvůli tomu, aby jsme nás z toho vytáhli. Protože ono to vlastně není nic jiného, než rozdělení práce na jednotlivé úkoly a skupiny či jednotlivce. Neboli ono už dneska nikdo neudělá nějaký velký kus. Tomu zákazníkovi už nikdo nedodá to, co je potřeba sám. Pokud to zrovna není instalatér, nevím. No i tam je to velmi otázné. Jo.
jako v momentě, když máte nějakou organizaci, tak jako potřebujete ty úkoly rozdělit po nějakých kusech, protože ten člověk, i kdyby to uměl, tak to kapacitě nezvládne. Potřebuje to nějak rozdělit. Takže rozdělit na jednotlivé úkoly a skupiny, tak to je první část, no, jak to rozdělit. Ale to se rozděluje práce, to se nerozdělují lidi. Tak, jo. Rozděluje se tam, jako kdyby ten celek se rozdělí na kusy, které práce, které ty lidi pak obslouží. A pak teda druhá polovina toho, je, jak jsou tyto úkoly navzájem koordinovány. Ty úkoly, jak se mezi sebou koordinují, jak se ty lidi koordinují. Neboli to neznamená jeden úkol, jeden člověk, nebo jedna skupina, druhý úkol, druhý člověk, druhá skupina. Ty způsoby, jak koordinovat mezi těma úkolama, aby se doplňovaly a společně pak, jako kdyby dodali jste nějaký výsledek zákazníkovi, který vám za to rád zaplatí, tak to jsou, to je ta druhá polovina, jak si to skoordinovat. Neboli, už to tady obrázek, vy máte jakousi konkurenční výhodu, strategii a výsledkem bude jakýsi spokojený zákazník a slovami finančního managementu zvyšování hodnoty organizace. Nakonec, to je to, co spává. A celá ta disciplína, vlastně, o které se bude bavit, je, jak tu konkurenční výhodu vlastně doručit zákazníkovi. Doručit z ní ty výsledky. Neboli jak to udělat, aby celý ten velký balík toho výsledku jste nejdříve rozdělili a pak jako jaksi spojili dokopy. To je ta koordinace. Tak proto i ta knižka se naše jmenuje rozdělovací spojovači, rozdělovat, jak to tam říkáme. Jo. Protože ono oboje tam bude bezpečnější. Tak ono, čím víc spoleháte na konkurenční výhodu, řekněme, komplexního produktu, a opatrně to je pravda třeba i o vás, jo? Protože, já nevím, už ten fakt, že to dodáte po specifických dávkách, tak to je speciální služba, která z toho produktu dělá jaksi komplexní produkt. Jo. A čím víc, jak si ten produkt je komplexní, jinými slovy, čím vyšší přidanou hodnotu v té konkurenční výhodě nabízíte, tak tím ta koordinace bude složitější. Jo. A tím méně, tím důležitější bude, aby ta součinnost těch lidí byla co největší. No, ale to, ono, tohle to platí, když, já nevím, prodáváte stavebně. Jo, jestli to auto tam přijede, jestli přijede včas, jestli ten řidič pomůže to složit, nepomůže složit. To jsou všechno dodateční služby a teď buď to dokážete dostatečně komplexní, anebo ta vaše konkurenční výhoda bude slaboučká jak čaj. Protože nedokážete víc, než tam dovíz holou cihlu a to ještě doví kdy.